Zdar kočičáci, dneska to bude velmi nabitý díl, podíváme se na... mravenec. Zdar kočičáci, dneska to bude velmi nabitý díl Hifi Vize. Ze začátku se podíváme na dva nováčky. Ahoj kočičáci, dneska jsem si tady na rozhovor vzal. Představ si to, že Prokopa. A do jaký chodíš sekce, Prokope? Představ si, že do videa. Jsem tam nikdy neviděl teda, cože. Takže jaký je tvoje oblíbené jídlo? Pizza s ananasem teda bez. Vypadni. Čau kočičáci, vítejte u našeho dalšího rozhovoru s nováčkem s... Honzou. Čau Honzo, do jakých sekce chodíš? Hej, fakt bys to netušil. Typni si. Elektronika? Ne, do videa, tak co, já tam asi chodím celou dobu, ne? A jo. Strašný člověk. A co máš nejradši k jídlu? Hej, nejradši k jídlu mám sršní koláč. A co k němu k pití? Hej, k pití k tomu rozmačkaný slimáky. A dobře, a otázka za toho budíš, jak a chceš odsud odejít? Jo, dar. Čauky mňauky. Jako další se podíváme na reportáž, kdy náš tábor šel do mlýna. Jak to si může točit tam, ne? Aby se to nespojilo? Ty se zaužíváš na tom všem. Radši ne. Nakonec se podíváme na anketu na tělo. Takže čauky mňauky kočičáci, vítejte u dalšího rozhovoru, ale tento je tady normální rozhovor s nováčkem, ale máme tady různé zajímavé otázky. Můj nejoblíbenější vedoucí. Patrik. Na tuto otázku nemohu odpovědět. Mirek. Asi Petr. Já jsem Míra. A úplně nevím, jestli mám nejoblíbenějšího. Všichni jsou dobří. Já mám rád Jirku i Petra. Šárka. Hej, asi Mirek, protože je můj otrokář, chápeš? Všichni jsou v pohodě. Jako nejoblíbenější, asi nemám nejoblíbenější vedoucí. Hodor. A jaký byl ten nejoblíbenější jídlo z jídelny? Drožďová pomazánka. Doporučuji 10 z 10. Musíte přijet ochutnat. Ten steak s hrnákem, co to bylo? Z jídelny mi nejvíc chutnaly kuličky. Drožďová pomazánka.
Špagety. Špagety. Moje nejoblíbenější jídlo je samozřejmě špagety. Hranolky. Asi drožďová pomazánka. Nejlišší. Kámo, tak samozřejmě kámo, drožďová pomazánka. Asi kuřecí s hranolkama. Jak je to nejoblíbenější barva zvonky? Moje nejoblíbenější barva zvonky je buď to modrá nebo červená. Ta červeno-růžová. Zelená. Jabko, asi. Nevím, ještě jsem ji neměl. Já mám asi nejradši modrou, ta je prostě nejlepší. Moje nejoblíbenější barva zvonky je samozřejmě okena. Černá. Modrá laguna. Citronová, takže jako průhledná, v podstatě jako voda. Fialová. A jaký je tvůj nejoblíbenější geometrický tvar? Geometrický? Jehlánek. Čtverec? Kostočtverec. Nevím. Krychlo. No nevím. Je to vlastně stejné jako s těma vedoucíma. Nejoblíbenější geometrický útvar je samozřejmě jehlan. Kolečka. To jo, kosouhelník. Geometrický tvárka, kruh a kruh. Hexagons are the best agons. Nejlepší vedoucí na rozcvičku. Nevím. Berk. Asi Míra. Patrik. Nemám rád rozcvičky, takže asi žádnej. Patrik. Asi Šárka. Toho taky nemám. Mnohovnější vedoucí na nasličku je samozřejmě Mirek. Petr, protože žádnou neměl. Asi Mirek. Krásně, jsou všechny rozličky stejný, kámo, reálně to bylo jako nejoblíbenější člověk. Nech se, Mirek, asi Mirek. Já. A kuřecí nebo hovězí řízek? Kuřecí. Kuřecí. Vepřovej. Kuřecí řízek. Hovězí asi. Vepřovej. Hovězí. Kuřecí, fuj, do koše. Pepřovej. Kuřecí. Hovězí. Oba. Jaká byla tvoje nejoblíbenější věc z tábora? No nejoblíbenější věc, jak to myslíš? Jak pokládáš otázku? Jakože celkově nejoblíbenější věc z tábora, co tady byla? Zubštejn. Ta práce v sekcích. Asi všechno. Všechno bylo úžasné. Ty odpolední hry. Mně se líbí jako všechno v podstatě. Recenze celého tábora. Dobrý. Asi Minecraft. Skibir Melon. Hraní bulánku. Programování druhý drožďová pomazánka Ferníka. Prostředí. Kňauky. Čauky mňauky. Doufám, že se vám díl Hifivize líbil a čauky mňauky.